Tak ahoj všichni. Ahoj, my vás zdravíme tady z Turecka, kde se momentálně nacházíme na soustředění. Jsme teďka v taktické místnosti, kde probíhají veškeré přípravy na tréninky a zápasy. A společně s Davidem se těšíme na vaše otázky, které jste měli možnost zaslat, a rovnou se na ně vrhneme. Takže první otázkou mám pro Davida od Martina Burčáka. Ahoj Davide, vidíš se v budoucnu být lídrem a po případě kapitánem Baníku Ostrava? Máš v sobě vůdcovství nebo jsi spíše ten tichý typ na hřišti? Děkuji za odpověď a ať se daří. A přeji hodně gólů v dresu Baníčku. S pozdravem, Martin. Tak ahoj Martine, díky za otázku. Myslím si, že jsem spíš ten typ, který je tichý, ale myslím si, že průběžně postupně se to, do toho trošku dostávám a snažím se jakoby mít ty vůdcovské vlastnosti, ale myslím si, že to není úplně moje nejlepší stránka. A myslím si, že lídrovství na hřišti může být i způsobem jakoby fotbalovým, a nejenom tím vlastně, že pozbuzuješ hráče a spoluhráče a tady tím stylem, ale je to vlastně i výkonama, stržnou třeba spoluhráče k lepším výkonům. Takže se snažím tady tím způsobem a být kapitánem, tak myslím si, že by to byla určitě čest, ale záleží to na týmu a vlastně na managementu, vlastně vedení, takže na spoluhráčích, když se zvolím, když budu zvolený, tak za to budu samozřejmě rád, ale asi uvidíme v budoucnu, jak to dopadne. Teďka je otázka pro oba od Martina Semana. Jak v dnešní době vnímáte značku FC Baník Ostrava? Jaký je FCB zaměstnavatel, myšleno pracovní prostředí, ne platy, z pohledu Jiřího, který k nám přišel z jiného klubu, a Davida jakožto odchovance? Díky a přeji hodně štěstí, zdraví, do jarních bojů. Martin. Tak Martine, děkujeme za otázku, myslím si, že to je velmi zajímavá otázka, a z mého pohledu určitě si nemůžu na nic stěžovat, pro mě to byl v kariéře posun. Tím, že jsem přestoupil jsem do Baníku, tak vlastně veškerý to zázemí, který Baník má a my jakožto hráči ho můžeme využívat, tak je, myslím si, na velmi vysoký úrovni. Beru to z pohledu toho, že předtím jsem působil v Pardubicích, což je spíš trošku menší rodinný klub, i když teďka se zase trošku jako zvětšil. Ale tady v Baníku jsou ty podmínky úplně o něčem jiným, co se týče jak tréninkových ploch, tak samotných tréninků. A i potom to, co je v takovém tom backgroundu regenerace a možností, které tady máme, lidi, kteří se o nás starají. Takže to je na velmi vysoké úrovni a jsem za to strašně moc vděčný. Tak já souhlasím s Letym. Myslím si, že kvalita klubu je na vysoké úrovni a vlastně i to zázemí se zlepšuje každým rokem. Co já jsem vlastně začínal v Baníku, ještě jsme třeba hráli na starých bazalech, tak to bylo něco jiného, ale teďka, když už trénujeme vlastně na nově postavených, tak ta úroveň se zvyšuje, vlastně tréninkové centrum Vista, plno věcí se zlepšuje, takže tady z toho pohledu si myslím, že klub jde dopředu. A vlastně já neznám nic jiného, žádném jiném klubu jsem zatím nepůsobil, takže nemůžu moc porovnat s něčím jiným, ale myslím si, že, jak říkám, ta kvalita je vysoká a těším se třeba jednou něco poznat něco nového. Já bych ještě doplnil, že jak vnímáme značku toho klubu, takže myslím si, že prostě Baník Ostrava je pojem v České republice. Myslím si, že když se zahraničí zmíníte o českém fotbale, tak si myslím, že se vybaví pražské kluby, možná třeba Plzeň a Baník jako určitě, takže myslím si, že ty lidi z toho vnějšího řekněme světa nebo té Evropy, tak prostě o Baníku určitě mají pojem. Další otázka je od Ladislava Ponča pro Davida. A zajímalo by mě, Davide, v jakém zahraničním klubu bys rád hrál? Tak nemám úplně vyloženě žádný klub, v kterém bych si rád zahrál. Fandím Manchester City, takže to by byl velký sen, ale tak uvidíme, jak to bude v budoucnu. Ale asi nemám vyloženě klub, v kterém bych takhle chtěl hrát. Teď otázka pro oba od Martina Ota. Ahoj, zajímalo by mě, jestli mají kluci prostor navštívit tréninky mladých.
jako být součástí tréninku, ukázat se jako vzory, hlavně pro problémovou pubertální generaci, kde se dle mého názoru dělí zrno od plev. Tak ta možnost, myslím si, že asi by byla, ale vzhledem k nějakému tomu našemu vytížení časovému, co se tréninku týče a nějaký přípravy během toho týdne, tak na to není úplně prostor, ale co jsem měl možnost slyšet, tak snad do druhé poloviny téhle sezóny, tak se připravuje něco, že bychom se jako hráči A týmu měli zapojovat, respektive chodit na nějaký tréninky těch mladších dětí a třeba jim ukázat něco, poradit. A myslím si, že by to nebyl vůbec špatný projekt. Mohlo by to třeba navázat na to, jak Baník chodí do škol, tak tím, že bychom se jako hráči a týmu zapojovali do tréninku mladých hráčů, tak myslím, že by to nebylo vůbec špatný. Jo, já souhlasím tady s Jirkou. Já osobně jsem byl zatím asi na jednom turnaji na Šoupalce, kde jsem se byl podívat na kluky, podpořit je, a teďka jsme právě řešili i nějaké věci s jedním z členů vedení, že se něco uskuteční takového právě teďka v jarní části sezóny, takže myslím si, že je to fajn přijít podpořit ty děti a doufám, že takové akce budou probíhat. Tak další otázka je pro Jirku od Filipa Skýpaly. Ahoj Jirko, nešlo si nevšimnout tvých čistých kont v Baníku. Chtěl bys být na konci sezóny nejlepší brankář, co se týká vychytaných nul? Tak já děkuju za otázku, určitě by to byla pro mě čest a měl bych z toho ohromnou radost, ale jsem zastáncem toho, že na prvním místě musí být vždycky tým a ty individuální výkony potom přijdou s tím, když jako se daří tomu týmu, takže pro mě je primární cíl to, aby tahle sezona byla úspěšná, a to, jestli potom budu na vrcholku těch brankářských nějakých statistik, tak byla by to třešnička na dortu. Samozřejmě o tom nějaký pojem mám, před sezonou jsem si stanovil osobní cíle a rád bych si je splnil, takže uvidíme, jak to celý dopadne, ale jak jsem říkal, tak prvně tým a pak jednotlivec. Od Filipa tady máme ještě jednu další otázku pro Davida a ta zní: ahoj Davide, ty jsi začínal s fotbalem v Krnově, jezdíš někdy na rekonvalescenci či regeneraci do Jeseníku? Tak ahoj Filipe, ano, začínal jsem s fotbalem v Krnově od nějakých 5 let vlastně do zhruba 8. A do Krnova jezdím často, mám tam vlastně pořád rodinu, takže 3 roky tam jezdíme. A občas i zajedeme do Jeseníku na nějaký rekreační pobyt, wellness a tady ty věci, takže ano, jezdím i zpátky domů. A třetí otázka je vlastně taky od Filipa pro oba. Jaké máte osobní cíle v této sezóně? Máte i popřípadě nějaké nabídky od jiných týmů? V kolika jste začínal s fotbalem a jak vzpomínáte na začátky v přípravě? Tak Přípravce. Já osobně si před každou sezónou dávám nějaký osobní cíle, ale ty bych asi úplně nechtěl dávat na povrch, prostě jsou to osobní cíle, a za kterým asi jdu. A nabídky od nějakých týmů jsem neřešil, nebo minimálně o nich nevím, takže mám čistou hlavu a soustředím se na druhou část téhle sezóny. A začínal jsem s fotbalem, tuším někdy ve 4-5 letech. A na tu přípravku mám skvělé vzpomínky. Měli jsme hřiště téměř hnedka za barákem, jezdil jsem na všechny tréninky na kole. A nejraději vzpomínám na ty turnaje, které se odehrávaly v zimním období v halách. A to bylo něco, co prostě nás všechny bavilo. Utvořili jsme skvělou partu s klukama i rodiče vlastně mezi sebou. Takže to bylo fakt jako fantastický. Tak já navážu tam, kde Jirka skončil, vlastně přípravka, jak už jsem vlastně říkal. Začínal jsem taky nějakých 4-5 letech v Krnově, kde jsem byl do nějakých 8 let. Od té doby jsem vlastně tady v Baníku, kam jsem vlastně dojížděl každý den z Krnova s rodinou na tréninky. A vzpomínám na to taky moc rád, protože vlastně začátky jsou ty nejhezčí léta, že jo. A vlastně mě trénoval i taťka, takže to bylo taky fajn. A nějaké nabídky od jiných týmů, tak zatím jsem neřešil žádnou nabídku. Doufám, že třeba v budoucnu se něco objeví, ale tak uvidíme.
a osobní cíle v této sezóně, tak já myslím, že každý z nás má nějaký osobní cíl. Jak už říkal Jirka, tak myslím si, že i já mám svoje osobní cíle, taky asi nebudu zmiňovat všechny dopodrobna, ale myslím si, že hlavní je tým a myslím si, že oba dva se snažíme udělat všechno pro to, aby jsme hlavně týmově se dostali co nejvýš a nejdál. Souhlasím. Tak otázka pro Jirku od Kamila Tabačíka. Kdo je tvůj brankářský vzor a proč? No, tuhle otázku asi možná trošku rozvedu, protože brankářský vzor pro mě byl hlavně Petr Čech, už od mala. Přečet jsem všechny knížky, které o něm vyšly, které on napsal. A jako hlavně z důvodu toho, že on měl uchvatnou kariéru, už jako mladý se dostal ven do zahraničí, ale nebylo to něco, že jako je v dnešní době, kdy v 16 letech hráč odejde někde do zahraničí a v 18, 19 letech prostě fotbalově i pod nějaký třeba tý lidský stránce, že se mu stýská po rodině, tak vyhoří a vlastně někteří i s tím fotbalem skončí, ale on měl ty kroky postupný. Vlastně šel přes Českou ligu, přes Francii a pak prostě top angažmá v anglických klubech a prostě myslím si, že měl strašně hezkou kariéru v tomhle tom. Je to takový můj sen navázat právě v těle z těch jeho krocích, jak on vlastně v tou kariérou postupoval, myslím si, že to byly správně zvolené kroky. Tak i já mám nějaký takovýhle představy o svojí kariéře. A mezi další vzory patří určitě Buffon či Oliver Kahn. Jsem spíš zastáncem té staré školy, byť jako ten fotbal se teďka ubírá trošku jiným směrem, je to všechno takový víc dynamičtější, ale myslím si, že tohle jsou lidi, kteří tomu fotbalu dali strašně moc. Myslím si, že všichni fotbalisti o nich na do smrti budou mít jako pojem. Prostě to byly legendy, jména prostě světového fotbalu a to se mi na těchto z těch třech brankářích strašně moc líbí. Další otázka je pro nás oba od Dominika Pekaře. Na kolik procent letos vidíte poháry? Tak děkujeme Dominiku za otázku. Je to strašně těžká otázka takhle procentuálně vyjádřit odpověď, ale tak myslím si, že se snažíme celý tým tak moc, a aby se to uskutečnilo, že pracujeme na sobě, makáme na tréninku, chceme samozřejmě se dostat v tabulce co nejvíc. A vlastně víme, že i pro vás fanoušky je to důležitý, pro nás taky, samozřejmě chceme se dostat co nejdál, být úspěšní. Ale nedokážu odpovědět na otázku, kolik procent. Myslím si, že prostě budeme pracovat tak, aby ta šance přišla a když přijde, tak o ní budeme bojovat. Já musím souhlasit a doplnit asi, že prostě každýho z nás jako hráče tak v kariéře určitě chce okusit nějaký pohár v té evropské soutěži, takže každý jako proto dělá maximum. A asi bych jako nevyjadřoval procenta, ale spíš bych řekl, že tady je prostě nejdůležitější to, jo? Že se soustředíme zápas od zápasu, jdeme a uvidíme, na co to bude na konci. Možná to může znít jako klišé, ale myslím si, že to je ten nejlepší způsob, jak jako něčeho takového dosáhnout. Nesoustředit se na ten cíl, ale soustředit se jako na tu cestu a pak ten cíl přijde. No. Takže věřím, že se nám to třeba povede. Další otázka je pro Jirku od Marka Jurase. Jak se připravujete na případné penalty? Dáváte zapravdu po řekadlu, že se penalta nedá chytit, jen špatně kopnout? Tak určitě na tom nějaká pravda bude, že se nedá chytit, ale jenom špatně kopnout, ale hraje tam roli spoustu faktorů. Já osobně vlastně před každým zápasem mám k dispozici nějakou videoanalýzu hráčů, soupeře, proti kterým aktuálně budeme hrát. Mám možnost se na ty střelce podívat a pak vyhodnotit, kam by snad třeba mohl tu penaltu kopnout, ale
Stejně tak, jako já mám k dispozici tohleto video, tak to má i soupeř a může si připravit nějakou taktickou variantu té penalty i jako i na mě, nebo respektive na jakýhokoliv brankáře. Takže prostě je to o štěstí a o tom, že ten hráč tu penaltu neumístí tak, jak by on chtěl a nedá tomu dostatečnou razanci. No. Pak je ta šance, že ji chytíte o něco větší. No. Tak další otázka je od Anči pro nás s Davidem společně. Do jakého klubu byste chtěli v budoucnu přestoupit? Tak já navážu tam, kde už jsem vlastně odpovídal v předchozích otázkách. Krásné by bylo si zahrát si v Manchester City, což je asi můj největší sen, ale jinak nevím. Je mi to celkem jedno, chtěl bych se dostat někam do zahraničí, zahrát si v nějakém slavném klubu, to by bylo moc pěkné a budu pro to dělat všechno. Takže asi takhle bych odpověděl. A co ty, Jirko? No, já musím jenom souhlasit, protože můj cíl kariérní tak je hrát v zahraničí. A jako kdybych měl jmenovat fakt vyloženě jeden klub, tak je to Chelsea, protože už jsem zmiňoval Petra Čecha a myslím si, že to je prostě anglický fotbal, je ten nejlepší fotbal prostě na světě z mýho pohledu. A hrát tam prostě to je splněný sen, takže určitě anglický kluby a vyloženě, kdybych měl jmenovat, tak je to Chelsea. Další otázka je opět pro nás oba od Samuela Martináta. Proč se nedaří Lacovi Almášimu? Zajímavá otázka. Já bych upřímně neřekl, že se mu nedaří. Vzpomínám si na zápas v Teplicích, kdy právě Laco dal góla, jestli se nepletu. A skončilo to 1-0. Odvezli jsme z Teplic 3 body a myslím si, že letos z Teplic body jen tak někdo vozit nebude, protože Teplice na tom jsou v letošní sezóně velmi dobře. A myslím si, že to je jenom o tom, že samozřejmě potřeba by třeba trošku víc prostoru. Někdo si potřebuje zase získat nějaký to herní sebevědomí, o kterém to ve výsledku asi možná všechno jako je. A nějakou právě takovou střelu, jakou měl v těch Teplicích, že mu to tam jednou spadne. A chytne se. No. Takže já věřím, že se rozstřílí, uvidíme, jak trenér zvolí sestavu na třeba ty první tři kola, kdy Abdullahi Tanko nemůže nastoupit, protože má červenou kartu, tak třeba tam dostane tu šanci a bude moc ukázat, že prostě nezapomněl dávat ty góly a mohli jsme to vidět i teďka v Turecku, kdy proti Ljubljaně dal krásný gól hlavou, takže já myslím, že on ty góly dávat umí a je to u něj možná o nějaký té trpělivosti a tom herním vytížení a sebevědomí. Já souhlasím víceméně ve všem tady s Jirkou. Myslím si, že každý hráč má občas nějaké období, kdy mu to úplně nejde nebo kdy se nedaří. Myslím si, že se tím projde každý, ale záleží to jenom na Lacovi, je třeba pracovat pořád stejně, věřit tomu, co umí, dokazovat si to na tréninku a potom to vlastně, když tu šanci dostane, přenést do toho zápasu. A souhlasím tady s Jirkou, myslím si, že všichni víme, že Laco ty góly dávat umí a je to jenom otázka času, kdy se do toho opět dostane. Takže další otázka je od Pavla Nového pro tady Davida. Tím, že momentálně zkoušíme znovu tříobráncový systém, se pro vás nabízí pozice pod hrotem, kde jste ostatně i hrával například v Bčku. Líbí se a vyhovuje vám spíše tato pozice, kde jste blíže k bráně, nebo spíše křídlo s více povinnostmi směrem dozadu? Díky, Pavle, za otázku. Myslím si, že v momentální situaci je to i pro mě těžká otázka. Vlastně když jsem začínal v Bčku a hrál jsem tam vlastně desítku, tak jsem ji hrál nejlépe na téhle pozici. Potom jsem přišel do Ačka, kde jsem hrál myslím jeden nebo dva zápasy na té pozici, ale od dalšího zápasu už jsem nastupoval na křídle, kde jsem hrál nějaké dva roky v podstatě. Zvykl jsem si na to, myslím si, že mi to tam i sedělo. Teďka vlastně rok zpátky jsem se tam začal objevovat zase na pozici 10, i vlastně na křídle, i na desítce, takže to bylo takové, že jsem vlastně hrál na obou pozicích. A aktuálně jsem opět na křídle,
Myslím si, že mi sedí obě dvě pozice, že mi to úplně, že mi to je celkem jedno, kde bych hrál. Já si myslím, že je důležitý hlavně hrát, ale aktuálně se cítím dobře na kraji. Myslím si, že jsem docela rychlý, že mi to může pomoct z toho kraje na náběhy za obranu, ale z té pozice 10 zase se člověk dostává třeba více do zakončení. Takže těžko odpovědět, myslím si, že obě dvě pozice mi nevadí a cítím se na nich na obou dobře. Další otázka je opět pro oba od Marťase Bajera. Jaký je váš cíl pro tuhle sezónu? Tak cíl, já myslím, že už jsme na tuhle otázku odpověděli zároveň v otázce, kdy se nás ptali na procentuální vyjádření poháru, takže já myslím, že před touhle sezónou si každý dal, jak jsme zmiňovali, i osobní cíle a pak jsou ty týmový. Myslím si, že každý z nás by chtěl prostě zakusit tu pohárovou Evropu, takže já věřím, že to je cílem každého z nás, ale prostě je k tomu ještě dlouhá cesta, těch zápasů před náma je fakt hodně, takže prostě jít zápas od zápasu a uvidíme, na co to bude stačit. Jo, tak já určitě souhlasím s Jirkou. Myslím si, že týmové cíle jsou jasně dané. Chceme se pohybovat co nejvýš. Budeme proto dělat maximum, pracovat na tom. A jak říkal Jirka, uvidíme, jak to dopadne. Ale samozřejmě poháry a vysoké umístění v tabulce je náš cíl. Další otázka je pro Jirku tady a taky od Jirky Hoška. Jak byste srovnal své brankářské schopnosti s Jakubem Markovičem? Je v něčem lepší a jak se snaží, že musí čekat, až opustí se do branky? Jste pořád kamarádi? To mě zajímá. Tak já tuhle otázku začnu odzadu. Já myslím, že kamarádi pořád jsme. Jsme se seznámili v Pardubicích. A vlastně v Pardubicích to bylo přesně naopak, jako to je teďka tady. Já jsem tam Kubovi kryl záda. Víceméně celou sezónu, nebo větší část sezóny. A teďka jsme si to prohodili a myslím si, že je to pro mě i pro něj dobře, protože tím, jak jsme kamarádi, tak se navzájem na těch jako trénincích podporujeme, ale oba v jednom, nebo každý v tom druhém vidí tu konkurenci a myslím si, že nás to navzájem jako motivuje se pořád zlepšovat a posouvat se dopředu. A myslím si, že jako každý máme svoje přednosti. Já mám, si myslím, moje přednost je výška a postava a u něj třeba naopak nějaká ta mršnost a taková ta hbitost u těchto z těch, nechci říct drobnějších golmanů, ale více třeba šlachovitějších, tak u něj jako určitě má výhodu v tomhle tom, ale myslím si, že oba jsme schopní ten tým v nějakých momentech kritických podržet, takže jak jsem říkal, určitě to je dobrý pro nás pro oba, protože máme možnost se zlepšovat a pozorovat jeden druhého v tréninku a určitě od sebe máme co okoukat. Takže další otázka je od Petra Václavka. Na kterého brankáře Baníku platí na tréninku vaše šajtla nejvíc? Nemáte strach, že už si na vaši šajtli budou brankáři dávat pozor v lize víc a víc? Já jenom než David začne, já myslím, že je úplně jedno, na koho David vystřelí šajtlí, protože jeho šajtle je fantastická a v této jako české lize asi nikdo takovou střelu nemá. Mě připomíná hodně Tomáše Rosického, takže... Jo, děkuji, Jirko, se dobře poslouchá. já bych na to navázal, tak jak říkal Jirka, myslím si, že to platí na všechny, protože pro ty brankáře je to takové nečitelné. A myslím si, že když to člověk dobře zahraje, takže se to strašně těžko chytá. A jestli nemám strach, že už si na to zvyknou a budou si dávat pozor, tak asi určitě. Tak samozřejmě všichni brankáři a i hráči sledují vlastně video z předchozích zápasů různých týmů, takže když bude příprava na nás, tak si myslím, že o tom se budou určitě bavit. Ale myslím si, že na druhou stranu, když to hráč dobře zahraje, takže i když o tom ten brankář ví, tak že se to v podstatě nedá chytit. A myslím si, že Jirka už si to zažil několikrát, takže... Pochval se, že se to nedá chytit. Já myslím, že se to chytit dá, ale samozřejmě je to strašně rychlý a je to hodně nečitelný, no, ta střela.
Jo, souhlasím. Tak, další otázka je zase pro oba dva, je od Jardana. Jaký je váš cíl v kariéře, liga, do které se chcete dostat, a jaký je váš oblíbený fotbalista, který vás inspiruje? Tak myslím si, že na tuhle otázku jsme odpověděli v otázkách předešlých. Liga pro mě jednoznačně Anglie, klub Chelsea a fotbalista, který aktuálně hraje, abych to trošku obměnil a nezmiňoval pořád Petra Čecha, tak by to mohl být De Gea nebo Ederson a třeba se mi líbí i Pickford nebo Schmeichel. Tak já navážu na Jirku, myslím si, že Anglie je momentálně nejlepší liga na světě a můj sen je zahrát si v Manchester City, ale kdybych měl možnost jít do jakékoliv zahraniční soutěže, tak bych neváhal. A můj oblíbený fotbalista, který mě inspiruje, myslím si, že nemám úplně jednoho hráče, ale kdybych měl někoho vyzdvihnout, tak se mi líbí třeba Kylian Mbappé. Jakým hraje stylem, je rychlý, dává góly, to se mi hodně líbí. Skoro rychlý jako ty. Skoro. Takže další otázka je pro nás pro oba od Alexe Vasilopoulose. Jak si myslíte, že se Baníku momentálně daří? Tak já si myslím, že to je docela slušné. Samozřejmě byly zápasy, které se nám úplně nepovedly, ale zase na druhou stranu byly zápasy, které jsme odehrali ve velké kvalitě. Myslím si, že když můžu zmínit, tak určitě oba dva domácí zápasy, jak se Spartou, tak se Slaví. Myslím si, že jsme hráli hodně dobře. Akorát jsme ty zápasy nedovedli do kýženého výsledku, ale myslím si, že hlavně třeba tu Spartu jsme doma hodně přehrávali. Měli jsme tam spoustu situací, které se daly vyřešit lépe a vlastně do gólu. A bohužel jsme udělali jednu chybu při standardce, z které jsme prohráli, což byla samozřejmě škoda. Ale byl to dobrý zápas i samozřejmě atmosféra. U nás doma je vždycky parádní, za což vám moc děkujeme. A když zmíním i tu Slávy, tak to byly krásné momenty, když jsme vlastně dali ty dva rychlé góly, otočili jsme to, tak to byla paráda. Škoda, že jsme dostali gól do šatny vlastně na 2-2, ale kdyby jsme ho nedostali, tak si myslím, že jsme minimálně ten zápas neprohráli. Takže jak si myslím, že se daří, tak samozřejmě vždycky může být líp. Budeme se snažit pracovat na tom, aby jsme vyhrávali každý zápas a tak bych to asi zhrnul. Tak já souhlasím, já jsem asi takovýhle umístění v tabulce ještě osobně nezažil, takže já bych to hodnotil jako kladně. Jak říkal David, byly zápasy, které se nám povedly víc, byly zápasy, které se nám povedly míň, ale jak já rád jako říkám, že když někdo jde do práce, tak jako ne vždycky má produktivní den, nebo ne vždycky jako se mu tam v té práci všechno povede. A prostě tak to je občas i někdy jako u nás prostě, no. Jsme lidi, ale myslím si, že bych jako nedělal nějaký předčasný závěry, tu sezonu zatím hodnotím kladně a věřím, že na to navážeme v jarní fázi a ještě přidáme spoustu bodů do tabulky a pak na konci uvidíme, na co všechno to bude stačit. Další otázka je od Marka D. S kým si v týmu momentálně nejvíc rozumíte i mimo hřiště a proč? Tak já určitě musím zmínit Jirku Boulu, s kterým vlastně od začátku, co tady přišel, tak jsme si sedli a myslím si, že si hodně rozumíme. Trenéři a spoluhráči nás nazývají brachové, takže asi to mluví za vše. No. Myslím si, že jsme velcí kamarádi, vlastně i naše přítelkyně se spolu hodně baví, takže podnikáme společné různé výlety a trávíme spolu i volný čas, takže určitě Jirka. A ty, Jirko? Já? Tak já si nedokážu jmenovat jednoho člověka, ale zmínil bych tady Davida, zmínil bych Fildu Kubalu a taky Jirku Boulu. Myslím si, že jako my čtyři tady máme k sobě poměrně dost blízko a rozebíráme jak fotbal, tak i osobní věci. Takže takovouhle partičku jsme si tady utvořili. Zajímavou. Tak další otázka je pro Jirku od Milana Petružálka. Za poslední rok jste udělal velký výkonnostní pokrok. Budete
Budete v to ještě pokračovat? Tak já bych samozřejmě rád pokračoval, nebo člověk prostě se učí celý život, takže i já se mám co učit pořád, takže prostor pro zlepšení je a jsem rád, že veřejnost nebo fanoušci Baníku vnímají a i vidí třeba ten pokrok, jaký jsem já udělal. Já osobně totiž to vnímám jako velmi pozitivně. Jednou je člověk nahoře, jednou dole. A já jsem za to jako nesmírně vděčný, že jsem dostal, jak se říká, druhou šanci tady v Ostravě a chytil jsem jí za pačesy. A jsem fakt jako strašně si toho jako vážím, že prostě můžu hrát s takovýma spoluhráčema a před fanouškama jako jste vy, protože nebavilo by mě hrát před prázdnýma tribunama. Takže to je jako nedílná součást jako toho fotbalu a člověka to strašně namotivuje před tím zápasem, když vidí, že jsou zase plný tribuny, zaspívá si před začátkem zápasu hymnu a během zápasu se odpálí nějaký pyro, tak prostě to je fantastický a k tomu fotbalu to patří, takže jsem rád, že to vnímáte i vy takhle a já slibuju, že se v tom budu snažit pokračovat a věřím, že forma vydrží co nejdýl. Jo, já musím taky Jirku pochválit. Se známe už nějakou dobu, už z mladších let a já jsem rád, že to Jirku nepoložilo to horší období a že na sobě makal furt dál a myslím si, že ta dřina se mu vyplácí a já jsem za to jenom rád. Děkuju. Tak další otázka je opět pro oba od Matyáše Kořínka a je to Ronaldo nebo Messi? Věřím, že těchto otázek se vyskytovalo strašně moc, protože když mám možnost jít na nějaký dětský kemp, tak tahle otázka z 30 hlav, které tam jsou od dětí, tak padne minimálně 25krát. Takže za mě jednoznačně Messi. Já souhlasím s Jirkou. Za mě to je taky Messi. Je to vlastně... Když já jsem se začínal dívat na fotbal, tak první, koho jsem viděl, tak tady z těch dvou, tak byl Messi a vlastně od té doby to je pro mě jednoznačně on, když si mám vybrat tady z těch dvou. Samozřejmě Ronaldo je taky skvělý fotbalista, ale za mě Messi. Máme tady otázku od Petra Ječmena. Ahoj, kdy tě uvidíme v národním dresu? Myslím si, že myšlenkově, technicky a fyzicky už tam máš dávno být. Myslím si ale, že repre kouči od dob pana Bricknera nemají koule. A platí, že Ostrava je daleko do Prahy. Ahoj Petě, zdravím do Krnova. Kdy mě uvidíme v národním dresu, tak to úplně nezáleží, nebo záleží i to hodně na mě, ale tak těžko odpovědět, tak já se budu snažit vlastně pracovat na sobě, hrát jak nejlépe umím a kdyby se to jednou v budoucnu podařilo, tak by to byla velká čest. A jestli platí, že Ostrava je daleko od Prahy, no, tak je, ale nemusí být vždycky, takže uvidíme v budoucnu. Tak další otázka je opět pro oba, je od Martina Persila a zní, kdy bude titul? Kdy bude titul? No, já myslím, že každý z nás, kdo tu českou ligu nějakou dobu hraje, tak by si ten titul prostě přál zažít vyhrát. A já věřím, že se nám to jednou povede. Myslím si, že když tým zůstane pospolu a budeme na sobě každý prostě dál pracovat, takže by to nemuselo třeba trvat dlouho. A věřím, že každý prostě chce zvednout ten pohár a užít si ty oslavy a myslím si, že kor v Ostravě by to bylo fantastický, protože všichni obyvatelé Ostravy, věřím, že by si to užívali s námi a byly by to, ty oslavy by podle mě byly úplně jako nezapomenutelné. Takže věřím, že to přijde brzy a chtěl bych být součástí. Jo, tak já určitě souhlasím s Jirkou, myslím si, že každého cíl je zvednout nějaký pohár nad hlavu, ať už to je prostě například liga nebo vlastně domácí pohár, že by to bylo krásné a jak říkal Jirka, no samozřejmě s váma, s fanouškama by to bylo úžasné.
ale nedokážu odpovědět, kdy bude. Prostě je to tak, jak to je, a my se snažíme, jak říkal už několikrát Jirka, jít zápas od zápasu, sezona od sezony, prostě posouvat se dopředu, zlepšovat se všichni, ale doufám, že to bude brzy. Blížíme se k závěru a další otázka je tady od Matouše, jak dopadne jarní část? Tak já doufám, že to nejlépe, samozřejmě máme před sebou ještě hodně zápasů, můžeme se dostat nahoru, kam se samozřejmě koukáme, snažíme se proto dělat všechno, ať už od přípravy, která byla a je poctivá. Myslím si, že i ty přípravné zápasy, které jsme teďka odehráli, samozřejmě je důležité vyhrávat a učit se vyhrávat každý zápas a mít v sebe tu chuť a vůli vítězit. Takže myslím si, že bude dobrá, že to vypadá dobře, že vypadáme dobře, si myslím. A je na co navazovat. Myslím si, že těch zápasů na podzim bylo hodně, které jsme odehráli slušně. Tak jak říkám, je třeba na to navázat a snažit se dopadnout co nejlépe. Já musím asi jako jenom souhlasit, no. Tam asi není nic, co bych dodal. Tak a je tu poslední otázka, která je opět pro nás oba, od Marka Pospíšila. Jak byste jeden druhého charakterizovali a je něco, co vám na tom druhém vadí? Tak to si musím dobře promyslet, co řeknu. Ne, já bych Davida samozřejmě charakterizoval jako usměvavýho kluka, se kterým jako je zábava, když jeho humor je trošku specifický, on je spíš takový ten tiší v tom davu, ale když z něj něco vypadne, tak je to vždycky jako perla, která se směje širší okolí. A fotbalově bych ho charakterizoval jako velmi vysoce rychlostní typ hráče. Myslím si, z mýho pohledu na tom křídle to je prostě jeho pozice. Technicky vybavený, velmi solidní kopací technika, takže to je asi nějaká moje krátká Davidova analýza, charakteristika. A jestli mi je něco, co mi na něm vadí, tak já zmíním asi jednu věc, když se člověk jako na něco zeptá a myslí to jako upřímně, tak on vždycky odpoví ironicky a člověk neví, co si o tom myslet. No. Takže to je takový jediný, co nikdy nevím, jak to myslel a nevím, co si o tom myslet. No, prostě. Tak o tom třeba nevím, že tohle dělám vůbec. Ale to je přesně ono. To je prostě jeho povaha. To je jako on jako vám něco odvětí a já zůstanu stále a říkám, no tak, nic jsem se nedozvěděl, nevím, jak to myslel a co si jako z toho mal říct. No, prostě, Jirko, abych dal příklad, tak jsem se tě zeptal naposledy, jak bylo v zoo a ty. Tak jako přeberte si to po svém. Jako. Nesouhlasím s tebou, ale budiš, beru to, budu se snažit to napravit, abys mi porozuměl. Děkuji. Já bych Jirku charakterizoval jako skvělého člověka, taky je s ním sranda. Myslím si, že jak říkal, že jsme se spřátelili hodně i s Jirkou, i s Filipem, takže že je to mezi námi super, že chodíme spolu na kávu, různě spolu trávíme čas, je to fajn. A Jirka je skvělý golman, je to velký dříč, jak už jsem říkal, překonal těžké období, které měl. A ne každý to zvládne, myslím si, že Jirka to zvládl parádně, pracuje na sobě každý den, dře. A myslím si, že je fakt skvělý golman. A jestli je něco, co mi na něm vadí, tak nevybavuju si teďka asi nic, jenom že to je golman, no. Ty jsou trošku jiní, ale to všichni víme. Brankářská inteligence. Tak, to byla poslední otázka, moc vám za ně děkujeme s Jirkou, myslím si, že jsme si to užili, doufám, že si to užijete i vy, těšíme se na vás na stadionu a mějte se hezky. Ahoj. Čau.